poslanci. Dneska bych u nás ráda přivítala Jarku Matuškovou, autorku terapeutické metody JICH. Dobrý den. Já vás zdravím. Mohla byste divákům představit, co je tato metoda? Metoda JICH je terapeutická metoda, která má za sebou už víc než 11 let. Pojmenovaná je od roku 2015 a v podstatě je to taková cesta k tomu, aby člověk se cítil krásně, dobře, aby byl ve své boží podstatě a aby se mu jeho život dařil. Takže terapeutická metoda JICH pomáhá lidem, aby se zbavili toho, co nemusí žít, aby ta jejich cesta byla přirozená, lehká a v podstatě ulevující. A v čem třeba může pomoct? Ona pomáhá vlastně v každé oblasti života. Je úplně jedno, co člověk zrovna řeší, jestli řeší vztahy, nebo zdraví, nebo jestli ho zrovna zlobí děti. Vždycky se touto metodou dokáže ten člověk vrátit do toho svého vnitřního klidu a potom ty situace jdou řešit mnohem líp. Takže je to taková neinvazivní metoda, která pomáhá lidem, aby mohli žít spokojený život. A vlastně, co přesně tato metoda znamená? Vy tomu říkáte JICH? Metoda JICH je jasné informace hned emočním naciťováním. Je to takový systém, kdy právě tím cítěním a vnímáním terapeut dokáže vlastně vnímat toho člověka a dokáže mu dát krásný prostor pro to, aby se mu ulevilo, ale nemusí odhadovat a nemusí tápat podle nějakých naučených pouček, ale vlastně tím, že toho člověka cítí, tak dokáže vlastně najít ten problém pojmenovat, nechat odstranit a naladit ho zpátky vlastně do té boží podstaty. Takže je to neinvazivní, jednoduchá metoda, která vlastně zbavuje těch starých zátěží klidně i z minulých životů. A to by mě zajímalo, jak to jako probíhá, jako jak si to mám konkrétněji představit. Kdybyste za mnou přišla jako člověk, který potřebuje pomoc, tak bych se s vámi samozřejmě seznámila, ale hlavně bych si půjčila tu energii, kterou mi nesete, kterou potřebujete vyladit. Nechala bych vám tak... Takže s nějakým problémem, jo? Třeba tak. Člověk přijde, ano. A vlastně tím, že bych si od vás tu energii půjčila, já jako neutrál, vlastně nemám k tomu žádný postoj, neřeším tu situaci, kterou řešíte vy, takže nemám žádný úsudek nebo neposuzuju, ale v podstatě tím, že si vás půjčím na chvilku na svoji vlastní energii a nacítím se, kde je problém, kde to nefunguje, kde nefunguje vaše energie v té čisté průchozí energii, tak vlastně najdu ten zádrhel, kde se vlastně ta energie nepohybuje a potom hledám prvotní příčinu. Ne tu, kterou teďko si nesete, ale v podstatě hledám začátek. První příběh, kde se prostě stal. A jakmile najdu ten první začátek vlastně toho celého dění, a může to být klidně i v minulém čase, může to být klidně v minulých životech, tak jakmile to pojmenuju, vyčistím, tak dojde k úlevě, energie se nadechne a já vím, že váš problém je vyřešený, vaše duše si udělá zelenou fajfku, mám to zpracovaný a já vám potom zase vaši energii vrátím. Je to něco jako, kdybyste šla na regresi, ale tohle to je neinvazivní a vlastně vy nemusíte vůbec vnímat, cítit, co se děje v těch minulých časech třeba, ale je to úplně přirozená věc. Že to jako nemusíme znova prožívat. Přesně tak. Přesně a jako tak. Při regresi, že jo, když se jde a znova zakoušíme, co jsme to teda zažili. Ani není potřeba, abyste to znova prožívala, protože vaše duše si to pamatuje. A právě, že si to pamatuje, tak tam dostává informaci, že už to nikdy nechce zažít. Takže proč do toho vstupovat znova? Proč vás tam vést, když to není potřeba? A já tím, že si půjčím vaší energii, tak a jsem neutrální, tak ve mně to nezanechá žádnou stopu, ale dovolí mi to zmapovat si terén a najít to, co se vlastně děje špatně. Takže vy to vlastně jako si půjčíte tu energii a nějaký jako vyčistíte a pak ji vrátíte nazpátek. A co se pak děje s tím člověkem? Vlastně, kdybych vám tu energii vrátila, tak ji máte vrácenou v boží podstatě. Jako kdybyste se znovu narodila, v podstatě v té čisté energii. Když tuto energii si nacítíte vy sama v tom samém problému, tak najednou vidíte, kde třeba vám to nevyhovuje, kde máte problém
ale hlavně umíte ho řešit, protože už tam nebojujete s tou těžkou energií, která tam vás nutila v tom setrvávat, ale je to mnohem jednodušší, že si už umíte nasměrovat ten život. Je to jako kdybyste tu vyčištěnou energii vzala a jako kdybyste stála znovu na startovní čáře a jenom se rozběhla tím směrem, kterým prostě chcete jít. A máte třeba nějaké konkrétní příklady klientů, nebo jak se vám to třeba podařilo přetočit, nebo... Těch klientů, co máme za sebou za těch 11 let, je obrovské množství. Ale třeba, kdybych měla použít nějaký případ, tak třeba jsem měla takový hodně zajímavý případ, oni jsou teda všechny zajímavý. Ale obrátila se na mě kdysi jedna paní, která měla svého přítele, a ten přítel měl takový hodně nestandardní vztah se svojí maminkou. Takový hodně zvláštní, jako kdyby se od sebe nemohli odtrhnout. A já když jsem měla ten pocit z toho vztahu, jak to vykládala o tom, že prostě, že to je hrozně divný vztah, jako kdyby to hraničilo s takovou nějakou těžkou závislostí. Ale jakmile jsem si nacítila ten problém, tak se stalo to, že jsem našla příběh v období pyramid, kdy maminka se synem byly v nějaké menšina. Takže a v té oblasti se stalo to, že nepršelo, bylo hrozně velký sucho a potřebovali najít viníka. Tak se shodli na tom, že za to může ta menšina, prostě taková nějaká šílená věc, a kvůli tomu je vlastně nahnali do nějaký hluboký díry a tam je ukamenovali. A jak vlastně se ta maminka s tím synem snažili zachránit, a ta maminka zachraňovala toho syna, tak tam vzniklo hrozně silný pouto. Ale to pouto v dnešní době za ty staletí se trošku zvrátilo do té podoby, ve které vlastně to už nebylo potřeba, ale komplikovalo to hrozně moc vztah obou dvou lidí. Takže když se to vyčistilo, tak ta energie se mohla krásně znovu rozproudit a potom už nebyl důvod, aby se to opakovalo. A vlastně ten vztah té matky a toho syna, jak se teď popisovala, to znamená, že třeba ten syn si nemohl najít partnerku? Že to bylo vlastně tak jako silné, že vlastně furt byli spolu s tou maminkou? Je to spíš o tom, že to, co se zdá zvrácené dnes, může mít úplně jiný kořeny v jiném čase, ale jak tam je hrozně silný nějaký prožitek, který si ty duše pamatují, tak oni potom na to navazují dalších a dalších životech a je to potom problém. A může to vypadat zvráceně dneska, ale ten prvopočátek může být založený třeba na lásce. A je to prostě úplně jinak. Když se vyřeší ten první problém, vlastně ten první příběh, a vyčistí se to, tak vlastně potom už není důvod, aby cokoliv, co se na to navázalo, aby pokračovalo do tohoto života. Takže potom se ty vztahy můžou krásně rovnat a už není potřeba, aby to ty lidi museli žít. Takže se vlastně uvolní energie a ten člověk dostane vlastně šanci žít jakoby nový život. Takže vlastně říkáte, že takový ty nejčastější příčiny většinou mají jako příčinu už v těch minulých životech? Jakože když třeba za vámi klienti chodí, jo, bývá to většinou třeba problém, jako který vznikl opravdu v tomto životě, anebo většinou je to... Já bych zmapovala asi tak, že se mi velmi málo kdy stane, většinou až po několikáté terapii, že nemusím zacházet do minulých nebo budoucích životů, že stačí už ten přítomný, ale pokud za mnou přijde člověk poprvé, po druhý, tak mě to vede vždycky do minulých životů, protože to není jenom o jednom životě, to prostě máme, rodíme se znovu a znovu a znovu a ty prožitky jsou prostě na různých úrovních a někdy jsou hrozně komplikovaný. To je zajímavé, takže většinou nejdřív minulé životy a potom teda... Ono to není jako úplně takový jako stoprocentní pravidlo, ale většinou se tak děje. Ale taky musím říct, že my v metodě jich vlastně nehledáme to hezké, protože to hezké, to si nechte, s tím žijte, to si užijte a buďte za to šťastní, ale my hledáme vlastně příčinu toho nepohodlí. Takže jakmile za mnou přijde klient, který něco řeší,
tak já si vlastně půjčuju tu stinnou stránku, abych zjistila, kde ta energie vlastně neproudí. A vy to teda cítíte, přesně, intuitivně vnímáte, přesně, a vlastně dokážete vidět, kde jsou tam jakoby nějaké ty energetické bloky. Přesně tak. Nejenom já, mm-hmm, ale dneska máme 40 terapeutů, který vlastně dostali během své cesty terapeuta, dostali vlastně všechny znalosti, všechny zkušenosti, které jsme nacházeli já a moje kolegyně. A dneska to máme tak, že už 40 lidí umí pomáhat stejně jako já. Takže nejsem na to sama. Proto taky ty terapeuti vlastně se vytvořili tato cesta, aby bylo víc lidí, kteří umí pomáhat metodou jich. Jo. A třeba jak nám tato metoda může pomoct každý den třeba? Nějaké situace? Určitě. No, metoda jich vznikala objevováním toho, co se dělo v našich životech. Takže to není nic nastudovaného v knihách, nebo že bychom studovali nějaký materiály, ale jak prostě jde život a my jsme řešili to svoje, tak tomu přicházely informace. A ty informace dávaly návod. Když třeba přišla informace o tom, jak změnit vlastně to, co máme v plánu, to, co si hrozně moc přejeme. Jak to udělat, aby jsme si sami sobě nelhali, protože máme pocit, že když něco žiju a nelíbí se mi to, tak že to, po čem toužím, že je hrozně daleko, nedohlednu. Takže když já si budu říkat, že třeba teďko jsem sama a chci partnera, tak když toho partnera vlastně si vizualizuji, přeju si ho, s ním o tom, jak mě objímá, jak jsme spolu, jak spolu prostě chodíme na procházky a je nám spolu krásně, tak mám pocit, že si strašně lžu, protože fyzicky to nemůžu žít ještě. Protože nevím, jak vlastně dosáhnout toho kýženého výsledku. A nevěřím tomu ještě uvnitř. A přesně, prostě. Ale je tam hrozně silně cítit rozpor. Ta nespokojenost se hmotní, místo toho, aby se hmotnilo to, co chceme. Ale přišla krásná informace, a to jsou takové ty dary, co dostáváme, kdy bylo ukázáno, jakou obrovskou sílu má slovo připouštím. Protože když mezi to, co žijete, a mezi ten konec, který chcete žít, dáte připouštím, tak ono to vystaví v energiích takový most k tomu, abyste nemusela potom mít pocit, že vlastně, že nežijete tu realitu tak opravdově a že si lžete. Takže když si potom řeknete, dobře, já připouštím, že mám právo na lásku, tak je to úplně jiná energie, než když si říkáte, tak já teda si vizualizuju toho svého muže a protože ještě nepřišel, tak určitě jsem udělala něco špatně, takže si to musím vizualizovat jinak a nově, takže se zase vracíte zpátky tou pochybností. Takže když dáte připouštím, že ke mně ten můj partner může přijít, že jsem na to připravená, připouštím, že i já mám právo na lásku, tak tím dáte tomu životu úplně jiný směr. Jo, a to slovíčko připouštím, jak kdyby roztrhalo nějaké trošku ty negativní věci, které vlastně... Tu propast mezi tím, co žiju a tím, co chci žít, ta se prostě tím vyrovná, vyhladí a je to krásná energie, která dává energii člověka podnět k tomu, aby šlo se tou cestou. Takové jednoduché slovíčko. Úplně jednoduché, ale krásně to funguje a velice to pomáhá. Takže to jsou takové malé, velké věci. Jo. A ještě bych se chtěla zeptat, jestli máte nějakou třeba radu pro diváky. My jsme se bavili o tom, že třeba se může stát v práci, že přijdete a je tam nějaká pořádně nalazená kolegyně. Přesně tak. Protože jsme lidé a potkáváme další lidi a nejenom v práci, ale i v tramvaji, v autobuse, ve vlaku, prostě v obchodě, tak nejenom, že vnímáme sebe, ale dokážeme vnímat i energie ostatních. A děje se to, že třeba v práci musíme spolupracovat s lidmi, kteří třeba nejsou úplně vyladění, anebo řeší si svoje problémy a chodí do práce naštvaní, tak třeba tam dojde k nějakému tomu třesku, kdy kolegyně není naladěná, něco si na vás tak odloží a vám to přijde krutý a nespravedlivý a celá se potom začnete hroutit, tak je prostě nejjednodušší, když
odejdete na toaletu, abyste tam byla úplně sama a potom si prostě můžete úplně v klidu říct, tak, tohle to není moje energie, já ji vracím té osobě. To je její energie, já to nepotřebuji žít a já se vracím sama do své vlastní boží podstaty. A boží podstata je v podstatě základ, je to energie, která tvoří světy, světadíly, prostě je to všechno, co je vytvořeno. A ta má obrovskou sílu a jakmile vy se do ní naladíte, tak vlastně to, co na vás ulpilo, už nemá tu možnost setrvávat. A naopak dáte ohromný dar tomu člověku, kterýmu vrátíte tu energii, protože on vlastně pod tu svoji takovou tu tíhu, kterou na vás poslal, přesně tak, tak on ji vlastně musí cítit a když ji cítí, tak potřebuje s ní něco udělat. Ale když si takhle odloží, tak nemá pocit, že by to bylo tak hrozný, nepotřebuje to dál řešit, ale vám je z toho několik dní špatně. Takže nepotřebujete na sobě mít cizí energii, potřebujete vnímat tu svoji vlastní. Jo. A to myslím, že jako spousta lidí si myslí, že právě jako tím jako pomáhá tím lidem, když vlastně jako jim třeba chviličku tu, že si třeba postěžují ty lidi, že jo, tak oni to teda vyslechnou a pak je nám z toho špatně. Přesně tak. Máte třeba kamarádku, která si s váma dojde na kafičko a začne vám vykládat, jak má špatný vztah. A vy teda soucitně ano, politujete, dáte jí dobrou radu, ale třeba se stane, že takhle jdete na kafičko další měsíc a další týden a další měsíc a ona si vždycky postěžuje. Vždycky prostě si tak uleví a vy z toho dva dny nespíte a ona je prostě v pozici, je, to se mi ulevilo. A teď ono to není tak hrozný, já to nemusím to vlastně ještě řešit. A nebude s tím nic dělat. Aha, ale když si uvědomíte, že se to opakuje, že to je dost častý jev a začnete jí tu energii vracet, tak ona pochopí, že to, co žije, že to musí zpracovat, musí s tím něco udělat, protože jí v tom prostě není dobře. Když si odkládá a teďko si odloží u vás, u jiné kamarádky, u další kamarádky, takže ona v podstatě neustále tu svoji tíhu si odkládá na někoho jiného a sama potom vlastně setrvává v tom, co nefunguje. Takže když vlastně jí nedovolíme, třeba nějaké té kamarádce, aby jako na nás odkládala ty svoje stížnosti, tak jí tím pomáháme teda. Ano, protože vy jí dáváte možnost, aby cítila, co vlastně žije. Aby se mohla rozhodnout, jak to vlastně chce, protože tím, že se jí vlastně ulevuje, tak ona potom ve fyzické rovině ten svůj život nemusí řešit. Ale přitom to, co žije, je obrovská tíha. A má právo na lásku a na krásný život. A pokud to je v této rovině, tak ho nemůže žít. To je zajímavé, jak si myslíme kolikrát, jak člověk pomáhá, že jo? A přitom bereme ty zátěže třeba, jo? A přitom vlastně tím děláme to nejhorší pro ty druhé, co můžeme. Pokud máte kamarádku, která opravdu zrovna řeší hrozně těžký problém a třeba to s ní řešíte dvakrát, třikrát a potom udělá další kroky, tak je to v pořádku. Ta pomoc je tady potřeba. Ale pokud je to takový navyklý způsob, který trvá měsíce a roky, tak potom opravdu už potřebujete tu energii zase vrátit zpátky, protože to není vaše energie a vy to nepotřebujete odžívat. Jo. Takže rozlišit tu míru. Vlastně míru toho, kdy je to zdravé a kdy už nám to škodí. Dobře. A vy vlastně pomáháte i firmám? No, když přišla informace o tom, že každá firma má svoji energetickou stopu, že má obrovský vlastně tok energie, která ji ovlivňuje, protože to si málo kdo uvědomuje, tak když začaly přicházet tyto informace, tak to byl zase jeden z ohromných darů, který jsem dostala v tom, že a tu firmu vlastně ovlivňuje úplně všechno. Představte si, že si třeba koupíte už vzniklé SROčko, i to má obrovskou stopu. Pokud máte tam svoje zaměstnance, to má stopu. Máte tam, pokud je to velká firma, ředitele a tak dále, tak tohle to všechno se musí zpracovat, naladit, vyčistit a potom dochází k tomu, že ta firma se začne se znovu stavět na svý pevný základy a potom je úplně krásná věc a to, že firma, která se obrátí o pomoc, tak když třeba se rozhoduje, že bude investovat,
tak dostává informaci o tom, jestli ta investice je správná, jestli přinese výsledek, jestli třeba ta spolupráce, která je chystaná, jestli je v pořádku, anebo jestli to pro tu firmu bude spíš kolaps, než aby se to někam poposunulo. A to všechno se dá vyčíst vlastně ze záznamů té firmy a toho dopředního chodu. Takže i vhled do budoucnosti té dané firmy je prostě něco, co je neuvěřitelně skvělá záležitost. Taková trošičku výhoda. A teď mě napadá, řešila jste třeba případ, že za vámi přišla firma, je tam, že má nějaký problém, něco tam prostě nefunguje a už neví, jak to vyřešit. Co byl třeba ten problém a když se to vyřešilo, jak potom firma pokračovala? To je takový, jeden z příběhů je třeba to, že jsem pomáhala jedné nejmenované firmě, protože firmy nechtějí být jmenovány v této oblasti, ale měli vybudovanou dceřinou společnost, která měla krásný záměr, ale ta dceřiná společnost se nacházela v hodně mínusových číslech a zvažovali to, jestli prostě to neukončí. Když jsme do toho vstoupili vlastně v energiích, tak se stalo to, že ta firma tu dceřinou společnost mohla budovat, přicházely tam další možnosti a když jsme se rozloučili po dvou letech, tak ta firma byla v hodně dobrých plusových číslech v řádu 6-0. Takže právě to jsou ty případy, kdy je dobré pomáhat firmám. Protože nejenom, že se pomůže tomu vedení, ale i ty lidé, kteří jsou tam zaměstnaní, mají mnohem lepší pozici, mají práci, ta firma je schopná je dobře ocenit a vlastně narovnává se to celý. Samozřejmě, že tam je jeden jediný aspekt, který je, nebo dva, který jsou hrozně moc důležitý. Za prvé, aby ta firma šla čistě a za druhý, aby ten, kdo se o tu firmu stará, tak aby na sobě chtěl pracovat, protože já potřebuju mít vedle sebe toho člověka, který má zájem o to. A ne, přesně tak. A ne, pojďte, vyčistěte, udělejte. Přešťálová koule, podívejte se, jak to bude fungovat. Rozumím. Tak to opravdu, tam musí být symbioza. Spolupráce. Přesně tak. A co třeba tam může bránit těm firmám? Jako třeba negativní zaměstnanci, nebo prostě třeba něco nečistýho, když se stalo v té firmě, nebo mě by to ještě zajímalo jako trošku třeba konkrétně, jestli tam něco najdete? To může být souběh úplně všeho. Tam v podstatě tak, jak neřeším u lidí, proč vlastně se ocitli v tom nepříjemném pocitu, se kterým za mnou přichází, tak i ve firmách prostě se může stát, že špatné rozhodnutí, konkurence a tak dále, tak to je samozřejmě důvod, ale tam, kde jediný, o co já stojím, je, aby ta firma šla čistě, aby prostě měla ty rozhodnutí ne na základě nějaký korupce a nevím čeho všeho, ale aby to měl prostě ten člověk v sobě srovnaný, jak to chce dělat. Takže podle toho si pak i vybíráte klienty. Přesně tak. Jo, jestli je ta firma čistá, přesně v pořádku, tak jste přesně tam tak. A chcete pomáhat. Ano, přesně tak. Dobře. A vy vlastně děláte ještě takové sloníky, že jo? Jestli byste to mohla divákům přiblížit. Protože to energie metody jich, jasné informace, hned emočním nacitováním je něco, na co si nesáhnete. To je prostě, musíte mu tomu buď věřit, anebo nevěřit. Ale kdysi jsem hledala možnost, jak podpořit člověka, i když tomu třeba nevěří, jak ho podpořit v tom, aby se mu líp dařilo. Takže vznikly šátky s příběhem, ale to byla jedna část a teďko jsme přemýšleli, jak třeba pomoct dětem, protože máme spoustu dětí okolo sebe, ale ty děti špatně spí. Jsou třeba nervózní, hyperaktivní a já nevím jaký. A takže dneska už přes rok šijeme slony. Jsou to ňuňací sloni, jsou neuvěřitelný v tom, že mají na konci chobotu srdíčko, mají křídla, velký ucho, ocásek, jsou zminky ušitý, ale každý ten slon se šije až teprve, když přijde objednávka s jménem toho dítka a třeba maminka tam píše, nechce spát. Takže až teprve, když já dostanu objednávku, tak ušiju slona
a po celou dobu, co šiju toho slona, tak se ladí energie toho dítka na to, aby až si ho vezme do ruky a jde s ním spát, tak aby to ten slon prostě nesl tu jeho energii, aby ho podpořil tou boží podstatou, kterou to dítě zná, a aby se vyladilo. Máme s tím nádherný výsledky a dětičky sami pojmenovávaly, co který atribut na tom slonovi dělá, takže srdíčko na chobotu tankuje lásku. Takže oni chodí za maminkou, maminko, ty jsi smutná, tak já ti tady dávám to srdíčko a ty si natankuj lásku. Nebo korunka, že přináší krásný spaní a křídla nesou do fantazie a ocásek vymetá špatný sny a špatný myšlenky a prostě do ucha můžou šeptat úplně všechno, co chtějí. Takže tohle to všechno pojmenovávali ty děti a jsou ten návod, to, co znamená na tom slonovi, tak ten je vlastně součástí toho balení toho slona, včetně i informace pro rodiče, co to dítě má za sebou, co ho čeká, nebo jaký talenty má. To si všechno dočtou v tom průvodním dopise. A jsou to slonici jenom pro děti, nebo i... Původně byly jenom pro děti, ale my jsme zjistili, když nám zašly chodit objednávky i pro dospěláky. Taky chtějí sloníka. Taky chtějí sloníka. A jsou z toho neuvěřitelné příběhy, protože vlastně, když potom se obdarovávají pánové, třeba 65 let, dostanou od své dcery sloníka třeba k Vánocům, tak potom chodí krásné fotky, jak jsou ty pánové prostě úplně unešení, protože po dlouhé době dostali svoji hračku. Prostě je to něco, co je prostě nádherný, ale šijeme i na svatby pro novomanžele, taky s poselstvím a všechno to má prostě tu krásnou energii, která povznáší toho člověka zpátky do té sebedůvěry, do té lásky k sobě. To je hezký. A kde to můžou diváci najít? Na jakých webových stránkách? Na e-shopu freli.cz, e-shop.freli.cz. Tam jsou kurzy a jsou tam i ty naši slonici a šátky s příběhem. A kde najdou diváci informace o metodě jich? Metodu jich najdete na stránkách, webových stránkách metodajich.cz. Tam jsou informace o tom, co je metoda jich, a také tam najdete všechny terapeuty, kteří jsou připraveni prostě pomoci tam, kde je potřeba. A ještě bych možná chtěla trošku doplnit to, že metoda jich pomáhá vlastně dospělákům, dětem, ale pokud třeba maminka řeší své dítko, tak to se v metodě jich řeší tak, že se to řeší přes maminku, přes tu lásku, kterou ona tam má, takže u tohoto dítko nepotřebuje být, ale stačí, aby maminka prostě přišla a prostě bavila se o tom, co chce řešit, jaký má problém, takže tyhle ty rodinný vazby se krásně vždycky řeší přes toho, který přichází pro o radu a pro pomoc. Takže přes ty rodové linie se to dá jakoby narovnat, ale já nevím, když bych chtěla narovnat svoji sousedku, to mi skáče nad hlavou třeba, jo? tam se může udělat to, že se podpoří, ať se ukáže nejlepší řešení. Jo. Ale určitě není přístup do toho, aby jsme načítali energii někoho, kdo k tomu nedává svolení. Já tomu říkám GDPR, duše, prostě tady jsou striktní zásady. Prostě nejde načíst energie, která k tomu nedala svolení. Takže tam je to prostě hrozně jednoduchý. Takže přes ty rodové linie většinou tam to jako jde, jo? Přesně tak. Takhle se krásně pomáhá třeba, když... velice často pomáháme lidem, když jsou třeba v komatu nebo jsou nemocní v nemocnici, tak když se obrátí třeba dcera nebo syn nebo manželka tak, nebo někdo z rodiny, tak tam se potom pomáhá na dálku úplně běžně a je to zcela přirozená věc. A nebo jste ještě, to si pamatuju, vy jste mi vlastně říkala, že klíčem je ještě láska, že jo? Jakože partnerství třeba, pokud to je v souladu, je to... Ano, protože dneska manželství nejsou tak častá jako spíš partnerský vztah, tak pokud partnerka řeší něco ve vztahu s partnerem nebo jejich společní děti, to se všechno děje prostě při terapii jedné osoby. A když se dělá terapie někomu, tak je to vždycky o tom, že se projde celý jeho život. Během jednoho sezení se projde úplně celý život s tím, že se tam řeší všechny vazby. Prostě není důvod u toho člověka nechat něco, co nefunguje. Takže se během jedné hodiny zpracuje úplně všechno.
vycítíte jenom 5% všech problémů, protože zbytek na sobě mám já jako terapeut. Mm-hmm. A v podstatě, dokud ta energie není úplně čistá ve všech oblastech, tak se vlastně tomu člověku nevrací. Mm-hmm. Musí se to vždycky vyčistit do absolutní čistoty. Proto ani neobjednáváme lidi, třeba za měsíc přijdeme znova, nic takového, ten člověk vlastně ucítí, že nás potřebuje po nějaký době, objedná se a pokračuje dál. Ale není to o tom, že bychom potřebovali si dělat nějaký měsíční terapie. Přesně tak, protože někdo to zpracuje třeba za 3 měsíce, někdo za půl roku, někdo přijde jednou za rok, protože z té energie žije rok nebo půl roku a je to tak v pořádku. Protože když jsme to zkoušeli, že jsme si člověka naobjednali po měsíci, tak my jsme neměli co dělat. Tam nebylo do čeho šáhnout. Ten člověk měl pořád tu energii hodně aktivní, dopřednou a nebylo důvod, aby se do toho zase znova zasahovalo. Jo, takže prostě podle citu, jak to ten klient cítí, tak se pak objedná. Přesně tak, protože tam není potřeba budovat závislost. Rozumím. A vy pro nás máte ještě přichystanou takovou meditaci, takže teď už je prostor pro vás. A nejdřív ji trošku uvedu, protože já jsem vás vedla v představách na záchod, když vás rozčílí kolegyně. A jak to udělat, aby člověk, který prostě se potřebuje sklidnit, jak to udělat, aby se vrátil zpátky k sobě, do své boží podstaty, to je ta energie, se kterou se rodíme, ten boží základ. A taková ta čistá forma a my máme tu energii každý v sobě. Jenom máme pocit, že to je hrozně nedosažitelná věc, že musíme dělat nějaký šílený obstrukce, aby jsme ji vůbec věděli, že ji máme. Takže já teď vám teďko ukážu velice krátkou cestu k tomu, jak se naladit na svoji boží podstatu. Dobře. Tak. Takže já teďko doporučuji vám i divákům, aby si na chvilku zavřeli oči a aby se několikrát zhluboka nadechli a vydechli. Takže se nadechneme a vydechneme. Znova se nadechneme a vydechneme. Uděláme to ještě jednou, ať se nám to krásně hýbe. Tak a teďko vnímejte jenom to svoje tělo, jak se chová uvnitř vás. Klidu si dýchejte, nic se neděje. Tak. Tak, teďko nacítíte si v sobě, jak se cítíte. Tak, pokud cítíte nějaké utažení nebo trošičku nepohodlí, představte si, že můžete jít pod to nepohodlí. Jenom jako kdybyste to podpluli. Tak. Tak se dostáváte do hlubší vrstvy. Tak. Cítíte, že se to uvolňuje, ta energie. Tak. Dovolte si to. Tak. A když se znovu nadechněte, tak si dovolte ještě jít do hlubší úrovně toho svého vlastního vnímání. A pokud je tam nějaký problém, zase ho jenom lehce podplujte. Tak. Tak a dovolte si vnímat vaše vnitřní cítění v těle v oblasti břicha. Začíná se to tam trošku tetelit, nenápadně. Takový zvláštní klid, jako kdyby se tam cítili trošku vatu. Tak. A pokud ještě tohle necítíte, tak si dovolte jít pod tu vrstvu. Tak. Tak. A dovolte si vnímat svoje bytí. Je to takový klidný místo, kde se zdánlivě nic neděje, ale je tam ticho, klid, ale takový pohyblivý klid. Když se vám chce trošičku se uculovat, protože ten vnitřní klid je takový něžný, jako kdyby vás trošku šimral.
Tak, ale jenom si dovolte v té části chvíli být. To je vaše boží podstata. Je to místo, kde máte svůj vlastní střed. Ale když tohle se naučíte vnímat, tak vždycky dokážete vyřešit každou situaci. A váš život vám půjde na ruku. Protože už teď vám ukazuje, že jste jedineční. Výjimeční, ale taky boží podstatou. Že to jste vy. Láskou a moudrostí všeho. Tak. Takže to je vaše boží podstata. Vítejte. Děkujeme. Děkujeme moc. Ráda se děje. Ať se vám moc daří. Děkujeme. Těšíme se z toho, že můžeme pomáhat lidem. Děkujeme. Děkujeme.